recenze. Dámy a pánové, vítejte v dalším dílu Hodně rychlé recenze. Dneska se podíváme na elektrickou kytaru Epiphone Les Paul Jerry Cantrell. Je to signature nástroj kytaristy, zpěváka, prostě protagonisty, hlavního protagonisty kapely Alice in Chains, kterou možná budete znát, jsou poměrně známí. Tady ta kytara vychází to z modelu Les Paul Custom, ale má to pár takových vychytávek. Dostanete tu kytaru v tvrdém futrálu. První vychytávka, která mě tak jako přišla, když jsem tu kytaru vyndával z futrálu na mysl, je to, že ta kytara je docela lehká. Je nějakým způsobem dutá, má tam různý nějaký komůrky, je odlehčená, chambered, nebo jak se tomu ještě dá říct. Další vychytávka jsou zamykací mechaniky. Jsou to normální grovery, takový ty, kdy tu strunu jenom protáhnete, zamknete a ladíte. Což je strašně šikovný, rychlý a asi to pomáhá držení ladění. Další věc, elektronika týhle kytary. Snímače na týhle kytaře jsou Fishman Fluence, což jsou takový moderní aktivní snímače, který mají navíc možnost několika změn, několika voicingů takzvaných. K tomu slouží teda klasický lespolovský ovládání, třípolohový přepínač, hlasitost, hlasitost, tónová sluna, tónová sluna. Ale k těm snímačům právě ještě náleží to, že když vytáhnete hlasitost toho poťáku, tak se to rozepne a hraje jenom jedna cívka. Takže tady máme jako mod humbucker, mod single. Ale to je ještě celkem normální. Ale potom, když vytáhnete u toho humbuckeru tónovou slonu, tak jsou tam jakoby dva voicingy, že v jedné poloze to je jakože normální pasivní vintage humbucker a v druhý se to chová jako modernější aktivní snímač. To znamená, že tady máme v podstatě tři možnosti, protože teda ten voicing, to na tom tónovém, na té tónové sloně nemá vliv na ten zvuk toho singlu. To znamená, že tu máme tři možnosti zvuku u každého snímače, což když si ještě znásobíme těma možnostma, ty mezipolohy a všechno, tak máme prostě brutálně moc možností. Jak vidíte, oproti Les Paul Custom je tam ještě jiný vykládání krku, ale to si nemusíme říkat, to prostě vidíte. Kytaru si pojďme poslechnout, mám tady kombo Blackstar s čistým zvukem, korekce má narovno trochu reverbu. Začneme na krkovém snímači. Mezipoloha. Kobylka. Tak, teďka si pojďme poslechnout, co se stane, když vytáhnu tu tónovou clonu. To znamená, že změní ten voicing toho snímače. Takže zase od zhora, od krkového snímače. Vytažená. Teďka mezipoloha. A kobylkový snímač. Tak a teďka od kobylkovýho snímače zase nahoru s tím, že budu rozepínat ty cívky. Mezipoloha. A krkový snímač. Teď si vemte, jak to můžete různě zkombinovat a ještě změnit hlasitost a tónový clony a prostě to jako jenom rukama můžete na té kytaře udělat strašných věcí. Pojďme si poslechnout, jak se ta kytara chová u zkresleného kanálu. Thank you.
kytara mě vlastně dost překvapila, protože se přiznám, že jsem měl malinko předsudky, když jsem ji odvíral z kufru, tak jsem říkal, je to nějaká zase taková metalácká kytara s aktivníma snímačema. Překvapilo mě, že se z toho dá dostat vlastně i takový jakoby starý pasivní zvuk. Jo, a ještě jsem si všiml jedné věci, ono to má 24 pražců, na to, že to je Les Paul, tak to je málo vydané. No, dostanete z toho zvuky Les Paula, zvuky prostě klasický, jako gibsonovský, ale s těma snímačema se dá dostat i k takovým, jako, řekl bych, neutrálnějším zvukům, nebo ty aktivní snímače, takže z toho máte, může to mít i taky ty větší koule, může to být takový ten zvuk, který si víc poradí v high gainech. Zároveň z toho dostanete hezký čistý zvuky i pomocí těch rozepínacích cívek, což taky není vždycky úplně pravidlem. Občas ty rozepnuté cívky zní tak jako přiblblé, slabě a tadyhle to je prostě dobrý, funkční. Takže tady ta kytara mě trošku klamala tělem. Prostě není to kytara jenom na tvrdý žánry, ale prostě univerzální Les Paul, kterým bych si uměl představit, že můžete jako být, se kterým můžete být úspěšný třeba i v nějaký grungeový kapele nebo tak. Co bych řekl závěrem, tady ta kytara stojí pod 30 tisíc, jako necelých 30, což už je cenová relace, kde se dá dostat i k nějakým Gibsonům. Tadyhle to je sice Epiphone, ale vlastně tak nějak útočí už na vyšší řady kytar. Myslím si ale, že to stojí za vyzkoušení, protože ta kytara je jako fakt vymakaná, je dobrá, je dobře vyrobená. Takže jakmile oželíte to, že na té kytaře není napsáno Gibson, tak se můžete dostat jakoby k vymakanějšímu modelu Les Paula za dobrý prachy. Dávám palec nahoru. Čau.